Pokusím se vám představit obor mikroelektroniky, který je nejen inspirován, ale úplně od samých základů závisí na Einsteinově relativistické fyzice, což si myslím, že může být pro laickou veřejnost trochu překvapením. Když se bavíme o Einsteinově fyzice, tak si většinou představujeme ty nedávné fotky černých děr, ale ta stejná fyzika nám pomáhá dneska už v mikroelektronice, a to v aplikacích, které jsou zcela běžné. Takže se podíváme na ty aplikace, které jsou zcela běžné, kde se ta fyzika používá. Ale já vám se pokusím otevřít trošku i okno do toho, jak by ty případné aplikace relativistické fyziky mohly vypadat v nějaké blízké budoucnosti a možná i v nějaké vzdálenější budoucnosti aplikace v mikroelektronice. Jinak jmenuji se Tomáš Jungwirth a pracuji hlavně ve Fyzikálním ústavu v Praze, Akademie věd, a částečně také v Anglii. Bude to o Einsteinově fyzice v počítačích, tak začneme těmi počítači a podíváme se na to, jak vlastně, nebo si zopakujeme, jak vlastně počítače jsou konstruovány dnes. A když se podíváte dovnitř do svého počítače, tak uvidíte, že tam jsou vlastně takové tři úrovně. Ta první úroveň, taková ta základní, to je ta úroveň, kam si dlouhodobě ukládáme data a velké množství dat. A pak v těch vyšších úrovních to jsou takové ty rychlé, chytré části počítače, kde ty informace, pokud je ukládáme, tak je ukládáme jenom na krátkou dobu, ve velkých rychlostech, ale hlavně informace nějakým způsobem zpracováváme nebo počítáme. To jsou ty žluté části, a ty žluté části, to jsou ty výkonné části počítače, ty rychlé, tak to v dnešní době dominují polovodiče. A v polovodičích žádná taková Einsteinová relativistická fyzika není, ale přitom, když si mi dneska představím počítač, tak si to většinou asociujeme s těmi polovodiči. Tak proč je tam nějaký problém, proč bychom vůbec měli měnit fyziku počítačů od úplných základů, když je to vlastně tak extrémně úspěšný obor založený na polovodičích. No, oni ty polovodiče skutečně podle mého názoru byly jedna z největších technologických úspěchů nebo revolucí, kterých jsme byli svědky, ale dostali jsme se v dnešní době na samé hranice jejich možností dalšího, řekněme, zlepšování. To, co je tady na obrázku, na tomto obrázku, tak to je tranzistor. Tranzistor, to je ta základní polovodičová součástka, která vlastně nefunguje, ten princip fungování je vlastně relativně snadno pochopitelný. Tranzistor je jenom vodivý kanál, kterými pouštíme elektrony. Elektrony, to jsou ty elementární částice, které vodí elektrický proud. Ale tranzistor má tu schopnost elektrickým polem, nikoliv manuálně, jako to děláme s lampou, když ji vypínáme a zapínáme, ale elektrickým polem elektricky ten proud zapínat a vypínat v tom tranzistoru. Takže není to vlastně nic jiného než vypínač. Proud tím tranzistorem buď prochází, anebo neprochází. A tím my vlastně v té mikroelektronice můžeme elektrickým způsobem reprezentovat dva možné stavy té součástky. A to je to, co potřebujeme v počítačích, protože tam používáme nuly a jedničky a my potřebujeme nějakým způsobem pomocí fyzické součástky realizovat. Takže když je třeba ten tranzistor otevřený, může protékat proud, tak to může představovat jedničku, a když je zavřený, tak to může představovat nulu. A už máme tu realizaci té základní digitální součástky a můžeme stavět počítač. A ten obrázek tranzistoru, který máme tady, to je vlastně ten úplně původní z toho konce 40. let v Bellových laboratořích ve Spojených státech zkonstruovaný, tak je vlastně v reálné velikosti zhruba plus minus byl asi takhle velký ten tranzistor, jeden. A když se ale podíváme dnes, jak jsou velké tranzistory, kdybychom se na ně podívali, tak bychom byli schopni tam napočítat jenom několik desítek atomů
křemíku, pokud je to křemíkový tranzistor. Takže jsme se dostali za nějakých 60 let plus, jsme se dostali od součástky, která je velká v lidských rozměrech, až na součástky, které jsou velké v rozměrech meziatomových vzdáleností v nějakém materiálu, jako je třeba křemík. A všechno toto se stalo během 60 let a říkalo se tomu Moorovo pravidlo a to Moorovo pravidlo říkalo, pokud ty polovodiče fungovaly, to jejich zlepšování, že vlastně každé dva roky se na jednom tom čipu počet tranzistorů, které se tam vešly, zdvojnásobil. Takže byl to vlastně exponenciální nárůst počtu těch jednotlivých tranzistorů, které jsme byli schopni umístit do jednoho integrovaného obvodu nebo jednoho čipu. A to skutečně fungovalo, toto pravidlo fungovalo několik desetiletí. Ale tady vidíte, jak někde okolo roku 2010 se začalo zbrzdit a před nějakými dvěma, třemi lety se to úplně zastavilo. Zastavilo se to primárně z toho důvodu, že skutečně už není kam dál. Kdybyste chtěli tu součástku dál zmenšovat, tak v podstatě už se dostáváte na velikost prostoru, který zaujímá jeden atom a to už se pak dostáváme z obyčejné polovodičového inženýrství, se dostáváme do jaderné fyziky, že se noříme do nitra jednotlivých atomů a to samozřejmě už jsou úplně jiné energie, úplně jiné principy. Takže skutečně jsme se vlastně fyzicky dokrájeli za jenom několik desítek let na velikosti součástek, které jsou už jenom několik atomů a tam už není moc, co dál s tím stejným fyzikálním principem vymýšlet. A druhý problém je, že oni se ty součástky vlastně, ono to bylo zajímavé, on to, celý ten průmysl polovodičový byl organizován tou takzvanou mezinárodní cestovní mapou a vidím, že jsou tady i některé trošku starší ročníky jako já, kde my si ještě pamatujeme na plánované hospodářství, které tady bylo před rokem 89 a o tom se komunistům ani nesnilo, jak bylo plánované hospodářství toho polovodičového průmyslu. Tam skutečně se firmy domluvily, které byly aktivní v polovodičovém průmyslu, jak bude ta technologie vypadat dalších 5 let a všechno se tomu přizpůsobilo. Všichni se tomu podřídili a ty, co se nepodřídili, tak vypadli z toho celého biznisu. Takže ta celá věc byla velmi přesně plánovaná mnoho let dopředu, a proto se všichni hráči tomu přizpůsobili a proto to bylo ten průmysl takovým způsobem efektivně postupoval dopředu. Ale dalo se to plánovat docela dobře proto, že vlastně byl od začátku známý ten výsledný produkt nebo ta výsledná komerční součástka a to byl počítač. Že nakonec vždycky, ať už to byl ten první počítač, který zaujímal prostor celé místnosti, pak to byly počítače, které byly velké, stolní, až po ty dnešní počítače, které si dáváme, notebooky, které si položíme na stůl nebo odneseme v tašce, tak pořád ten výsledný produkt je počítač. Takže my vlastně víme, co chceme, jakou součástku chceme vyrobit a dá se to proto plánovat. Jenomže podobně, jako jsme se dokrájeli s tím jednotlivým tranzistorem až na jednotlivé součástky, tak se i změnilo to prostředí mikroelektroniky nebo informačních technologií. My dneska už počítače, to už není jenom takovéto zařízení s obrazovkou, s klávesnicí a s nějakou centrální krabicí, ale vlastně počítače už dneska jsou úplně všude. Nebo inteligentní, chytré mikroelektronické součástky jsou v našich telefonech. Auto je vlastně jeden velký počítač. Mluvíme o chytrých městech, chytrých budovách a tak dále. Takže ten výsledný produkt najednou začíná už být mnohem komplikovanější a těžko se dokonce předpovídá, jak ty informační technologie budou vypadat za několik let, co vlastně ten trh bude potřebovat. A když vlastně nevíme, co je ten výsledný produkt, tak je také velmi obtížné tu základní technologii plánovat na těch mnoho nebo několik let dopředu. Takže celý ten princip, na kterém bylo založený ten obrovský rychlý rozvoj polovodičových informačních technologií, tak se nám zhroutil z těch dvou směrů. Z jednoho to je ten mikroskopický, že už jsou ty jednotlivé součástky příliš malé a ten celkový, že ten trh je naopak mnohem větší těch finálních produktů, ten trh je mnohem větší, než tak, jak to bylo před nějakými ještě 10,
20 lety. Tak, takže to byly polovodiče. Ale já jsem na začátku zmínil úložiště, permanentní úložiště dat. To je taky extrémně důležitá součást počítačů. Dneska ne hlavně jednotlivých počítačů, ale celých datových center. Někdy se tomu říká cloudy. A to jsou ty části, kde my ukládáme něco, čemu se říká big data, velká data. A to je vlastně úplný základ toho, proč je tak pro nás zajímavý internet. Že my můžeme velice efektivním, rychlým způsobem ukládat v podstatě téměř neomezené množství dat. Představte si videa, hudbu, fotografie někam na nějaká úložiště dat a zároveň si je relativně efektivně zase stahovat zpátky k sobě. A v podstatě se vůbec nestaráme, jak je to možné, že ta úložiště existují, že je možné bez nějakého viditelného omezení ty nekonečné množství dat někam ukládat. Zajímavé je, že ta technologie, která dominuje tuto část, ta permanentní úložiště, ta velká data, tak to nejsou polovodiče. Historicky to polovodiče nikdy nebyly a ani v dnešní době to nejsou polovodiče, ale jsou to magnetické, magnetická média, primárně dneska pevné disky. A spintronika a ta relativistická fyzika, o které se zmíním dneska, tak ta se právě váže na ty magnetické paměti. Tak se pojďme podívat, jak je to s těmi, nebo jak to bylo a jak je to dnes s těmi magnetickými technologiemi. Polovodiče ty začaly někdy v těch 50. letech minulého století. Ze začátku to nebyla data, ale bylo to zápis zvuku. Tak ten je mnohem starší. To se bavíme o konci 19. století a vlastně první zařízení na záznam zvuku, které bylo založeno na záznamu do magnetického materiálu, konkrétně do nějakého magnetického drátu, představte si železný drát, tak je to v podstatě stejně staré jako gramofon. Jako vůbec první nástroj, který člověk vynalezl na to, aby byl schopen zaznamenat pro příští generace zvuk, tak to byl mechanický gramofon a hned vedle toho ve stejné době vzniká magnetický zapisovač nebo rekordér. Gramofon byl dlouhodobu tou vítěznou technologií, protože ta kvalita záznamu zvuku byla lepší než na tom magnetickém drátu, ale někdy v 30. letech minulého století se přešlo od drátu k páskám magnetickým a nakonec k pevným diskům. A když se pak bavíme o páscích, kde se zaznamenává zvuk, obraz a dneska i data a potom pevné disky, tak samozřejmě dneska už nezaznamenáváme data na gramofon nebo na nějaké mechanické médium, ale ten magnetický záznam zcela jasně zvítězil. A dnes toto zařízení, pevný disk, je to zařízení, do kterého ukládáme ta velká data. Ale něco se muselo stát, aby ta technologie vlastně vydržela až do dnešních dnů. A museli jsme přejít od té fyziky 19. století, protože ta technologie vznikla 19. století, tak jí nezbývalo nic jiného, než aby byla založena na fyzice 19. století. Ale tahle fyzika by nám dneska nestačila k tomu, abychom mohli mít tak hustá úložiště a mohli jsme skutečně bez starosti ukládat neomezené množství dat na magnetická média, jak to děláme teď. Takže co se tam stalo? Ty první pevné disky a stejně tak to byly ty páskové rekordéry. Byly založeny, ten zápis a čtení bylo založeno na fyzice 19. století a fyzika 19. století to jsou cívky, elektromagnety. My potřebujeme, protože zapisujeme informaci, ty bity, ty jedničky a nuly, zapisujeme do magnetických domén a to médiu, to je ten pevný disk, který se tady otáčí a my musíme nějakým způsobem ten magnet vlastně přemagnetovat, změnit orientaci toho magnetu a musíme to udělat nějakým způsobem elektricky, aby to bylo elektrické zařízení a zároveň potom tu informaci i elektricky přečíst. A v 19. století nám fyzici řekli, na to máte elektromagnety, na to máte cívky. Takže když pošlete drátem zatočeným dokola
to je vlastně cívka, když pošlete elektrický proud, tak ten elektrický proud vám vybudí magnetické pole a to magnetické pole vám může přetočit nebo přemagnetovat to médium, magnetické médium, které máte tady pod tím. Tady si představte zase, že to může být nějaký permanentní magnet, to, co máte magnet, který vám drží na ledničce. Tak to je to stejné médium, do kterého zapisujeme tu informaci. A cívka je potom to zařízení, které elektrickým způsobem generuje magnetické pole a to vám je vlastně mění póly těch magnetů. A zároveň ta cívka může fungovat i obráceně, že v případě, kdy ten magnetický zápis prochází pod tou cívkou, tak podle toho, jestli je ten magnet přepolován jedním směrem nebo opačným směrem, což reprezentuje tu nulu a jedničku, tady to máme zobrazené modře a červeně, tak to naindukuje opačné proudy na té cívce. A máme tímto způsobem i elektrické čtení vlastně ta informace. Takže všechno zprostředkovává ta cívka, zápis i čtení. Problém ale je, že cívka je relativně objemné zařízení a zvláště, aby generovala dostatečně silné signály, tak musí být dostatečně velká k tomu a nebylo možné a není dostatečně citlivá tak, abychom mohli zmenšovat ty části na tom disku, na tom pevném disku, které nám tady reprezentují ty nuly a jedničky, abychom je mohli dále zmenšovat. A to bylo potřeba k tomu, aby se na ten disk o nějaké dané velikosti fyzické vešlo více a více dat, tak bylo potřeba ty jednotky, které reprezentují ty jednotlivé bity, zmenšovat. Ale k tomu bylo potřeba vyvinout nějakou součástku, která by byla citlivější a byla schopná ty menší magnetické byty přečíst. A to je součástka, která dneska už je v každém počítači, v každém pevném disku, v každém cloudu, který používá magnetické úložiště. A je to součástka, která už není založena na té fyzice 19. století na těch cívkách, ale je založena na fyzice, kterou nám tady zanechal Albert Einstein. Takže my si tu fyziku musíme teďka vysvětlit, abychom to pochopili. A je to celkem jednoduchý, budou nám na to stačit 2 nebo 3 obrázky. Einstein vlastně přišel s tou svojí relativistickou fyzikou na začátku 20. století ve stejné době, jako v době, kdy vznikla takzvaná kvantová mechanika. A kvantová mechanika nám řekla jednu věc. Částice, jako je například elektron, zapomeňte na to, že ji můžete popisovat jenom jako nějakou kuličku, která se pohybuje prostorem, ale částice se také může chovat jako světlo, jako světelná vlna. A když budete se snažit popsat chování takové částice, musíte přijmout, že se může chovat i jako vlna. To znamená, že spolu může například interferovat, podobně jako spolu interferují světelné záření, když jdou 2 vlny, mohou se složit tak, že zmizí to světlo, nebo se mohou složit tak, že se zesílí. To je chování, které 2 kuličky vám nikdy nesprostředkují, ale vlny se takto mohou chovat. A ti fyzici, kteří přišli s kvantovou mechanikou, řekli pozor, v mikrosvětě částice jako elektron se mohou chovat jako vlny. A nezávisle na tom, Einstein říkal, ať se ta částice chová jako kulička nebo jako vlna, my máme ve vesmíru maximální povolenou rychlost. Žádná částice, ať už je to planeta, anebo je to mikročástice, nebo nějaká elementární částice, se tím naším prostorem, který máme vymezený, se nemůže pohybovat rychleji, než je rychlost světla ve váku. To je prostě maximální rychlost a žádná částice nemůže tuto rychlost překročit. A když se ty fyzici, kteří vymysleli ten popis, matematický popis, jak ten elektron popsat nejenom jako kuličku, ale jako částici, a teď zároveň do těch rovnic potřebovali nějakým způsobem vměstnat to, že ta částice, ať už vlna nebo kulička, se nemůže pohybovat rychleji, než je rychlost světla, tak přišli na to, že to nemohou udělat. Pokud to částici popisujeme jenom jednou vlnou, ale můžou to udělat, matematicky můžou splnit to, co Einstein řekl, že tak to musí být, to je prostě požadavek, tak to ta fyzika musí platit. A když
se částice nepohybuje jako jedna vlna, ale pohybuje se jako dvě vlny. A to se týká i toho našeho elektronu, který my používáme v mikroelektronických součástkách. Takže my si teďka musíme představit, že elektron není vlastně jedno elektron, ale že to je vlastně takový dvojelektron, a který se pohybuje v té Einsteinově fyzice. A my teď říkáme, on vlastně má ten elektron, teď si může vybrat, že větší vahou si stoupne do té jedné vlny a bude se pohybovat v té jedné vlně a my tomu budeme říkat takzvaný spin nahoru, a nebo se rozhodne, že větší váhu přenese do té druhé vlny a my tomu budeme říkat, že ten elektron má spin, který směřuje dolů. On prostě, ten elektron má dvě možnosti. Buď se bude pohybovat v té horní vlně, anebo se bude pohybovat v té spodní vlně. Ale protože to je kvantová fyzika, tam ještě platí jedna věc, že částice si nemusí být úplně jistá, jestli je nahoře, anebo jestli je dole, ale může být tak jako na 50% nahoře a na 50% dole. Takže takový elektron může být tak nějak jako nerozhodný a říkat si, já mám ten spin možná nahoru, ale možná taky dolů, a je to na vás, abyste to nějakým měřením zjistili, jestli jsem nahoře nebo dole. A my, když to budeme měřit, tak 50 na 50 zjistíme, že to je nahoře nebo dole. To jsou zase pravidla, která nám umožňuje ta kvantová mechanika. A když se tyhle ty věci dali dohromady, tak najednou se zjistilo, že pomocí té teorie, které vlastně vznikly úplně nezávisle na sobě, tak najednou fyzici byli schopni vysvětlit něco, co už předtím věděli experimentálně, a to, že elektron nenese jenom elektrický náboj, to je to, co my používáme v elektrických součástkách, že pomocí baterky my si ten elektron můžeme posílat sem a tam, jak se to dělá v transistoru, ale že elektron je vlastně také magnet. Že je to vlastně magnet, který má svůj severní a jižní pól, podobně jako ten magnet, který máte na ledničce. Akorát je trošku menší. Je to prostě elementární magnet, který je tak velký jako jeden elektron. Ale lidé věděli, že tím magnetem nebo tím severním a jižním pólem mohou pohybovat. Když k němu přiloží nějaký vnější magnet, ten, co máte, ten, co vám drží na ledničce, tak jste schopný ten severní a jižní pól toho magnetu otáčet nahoru a dolů. To zjistili změřením. A Einstein se svými kolegy, kteří vymysleli tu kvantovou fyziku, řekli, no to je totiž to, že vy vlastně ten elektron přepínáte z té horní vlny do té spodní vlny. Takže když ten elektron je v té horní vlně, říkali jsme tomu spin nahoru, tak to znamená, že má severní pól toho svého magnetu orientovaný nahoru. A když je potom v té spodní vlně, tak to znamená, že má ten severní pól dole. Vlastně jsme přetočili tu orientaci severního a jižního pólu. Můžeme si to představit tak, jako kdybychom měli naši zeměkouli, která má severní a jižní pól, tak ji přetáčíme nahoru a dolů. Takže to je věc, kterou nám tady zanechal Einstein se svými kolegy, kteří vybudovali tu kvantovou fyziku, že elektron není jenom kulička, která nese náboj, ale je to i zároveň objekt, kulička nebo vlna, ale která také nese elementární magnet, miniaturní magnet se svým severním a jižním pólem a se kterým můžeme také otáčet, nějakým způsobem s ním pracovat. A ku podivu trvalo to nějakých dalších 80 let, než lidi přišli na to, jak této vlastnosti elektronu, že má nejenom náboj, ale má i ten takzvaný spin, nebo řekněme ten svůj miniaturní magnet v sobě uložený, jako můžeme využít v nějaké mikroelektronické součástce. A konkrétně ta mikroelektronická součástka je ta nová čtecí hlava, to zařízení, které místo té staré cívky používáme na dnes na všech pevných discích k tomu, abychom přečetli a teďka už mnohem menší magnetické byty, které jsou zapsané na tom médiu, na tom pevném disku. A jak tato čtecí hlava funguje? Je to vlastně něco jako magnetický nebo řekněme spinově elektronický transistor. Ta čtecí hlava je
také vyrobená z magnetického materiálu a ona, jak prochází nad těmi jednotlivými byty, tak to vzájemné magnetické chování, tak jak na sebe magnety působí vzájemně, tak dělá to, že nad jedním bytem ona se zmagnetuje jedním směrem, udělá si ten severní pól jedním směrem a když přijde na ten opačný byt, který je opačně zmagnetovaný, tak se také přetočí. Takže vlastně my, jak přejíždíme tou hlavou nad tím naším médiem, nad tím diskem, tak v každém okamžiku ta čtecí hlava si přepíše tu magnetickou informaci z toho disku sama na sebe. Takže my jsme to magneticky přepsali, ale teď my potřebujeme mít nějaký způsob, jak to elektricky přečteme. A k tomu použijeme právě to, že i ty elektrony nesou miniaturní magnety. A v té součástce my máme horní část, která je vlastně referenční, tam pořád ten severní pól kouká směrem nahoru, řekněme, a z něho potom my vysíláme elektrony, které mají taky ty své miniaturní magnety orientované tak, že ten severní pól kouká směrem nahoru. A teď už neuděláme nic jiného, než že tou elektrickou součástkou pustíme elektrický proud. A zjistíme, že v jednom případě, kde ta referenční část má severní pól ukazuje nahoru, ale ta přepsaná část, která si přepsala dočasně to médium, ten disk, ho má orientovaný dolů, tak tady se tomu elektronu s tím svým vlastním magnetem nechce procházet tou součástkou, protože prochází z magnetu, který je orientovaný jedním směrem, opačným směrem, který není pro něj přirozený, který je opačný, než nese ten elektron. Zatímco na té druhé straně je to veselá konfigurace pro ten elektron, protože on prochází se svým magnetem, který si zorientoval v té referenční části, prochází do té vlastně té detekční části, v té spodní části té součástky, která je orientovaná stejným směrem. Takže ten elektron může velice snadno procházet tou součástkou. Je to vlastně zase transistor, on je buď zapnutý, proud prochází velice snadno tou součástkou, anebo je vypnutý, proud prochází velice obtížně nebo téměř neprochází. Ale potřebujeme k tomu tu dodatečnou vlastnost toho elektronu, nejenom ten elektrický náboj. Elektrický náboj samozřejmě potřebujeme, abychom mohli vůbec tou součástkou nechat protékat elektrický proud. Připojili jsme tam baterku a snažíme se, aby tou součástkou protékal elektrický proud, ale ten magnet, který je v tom elektronu, ten spin, nám říká, jestli ten proud bude protékat snadno nebo obtížně. Takže to bylo vlastně takové první uvedení té Einsteinovy relativistické fyziky, díky které víme, že částice jako elektron má svůj vlastní magnet, uvedené do mikroelektroniky. Během vlastně jedné dekády od toho prvního pozorování takového jevu nebo první realizace takového spinového tranzistoru už jsme měli i první komerční čtecí hlavy, které vlastně vyhodily ty cívky z pevných disků a najednou bylo možné začít ukládat mnohem větší množství informace na pevný disk. Takže někdy na přelomu tisíciletí se skokem zvětšila možnost ukládání dat na pevné disky a to bylo zároveň to období, kdy vznikal internet, kdy jsme se začali všichni propojovat do jedné velké internetové sítě a začínali jsme ta data sdílet a začali jsme mít i tu velkou potřebu ta sdílená data někam ukládat. Takže zároveň se vznikem internetu nám fyzika tady pomohla k tomu, abychom to obrovské množství dat, které se začalo generovat a sdílet na internetu, abychom ho mohli někam i ukládat, bezpečně ukládat, rychle ukládat a zároveň levně a tak, že necítíme žádné omezení, že bychom byli nějakým způsobem omezeni na to, jaké množství dat můžeme na tom internetu mít. Takovéto, řekněme, ty nové spinové tranzistory, ale nefungují jenom v mikroelektronice, jako jsou čtecí hlavy v pevných diskcích, ale dají se používat i úplně v běžném životě v něčemu, co se dneska říká chytrá města nebo internet věcí. Jedna konkrétní aplikace může být, když chcete mít chytré vozovky. Vozovky, které vědí o tom, že třeba na parkovišti zaparkovalo auto, nebo že auto projelo nějakou vozovku, nebo dokonce, že projelo nějakou rychlostí. A chcete mít nějakou neviditelnou technologii, která vám toto umožní detekovat.
každý automobil je vlastně masivní zařízení, které má spoustu kovových prvků a když se objeví někde, tak ono vám naruší geomagnetické pole Země. Tady je vidět na této animaci, že máte kompas, který vám ukazuje, kam v tom daném místě by ukazovala střelka nebo lokální směr severu. A když přijede na to místo auto, tak vám tu střelku rozhýbe. Ono vám vlastně dočasně naruší geomagnetické pole Země. Magnetické pole Země je velice slabé a ty změny, které vyvolá automobil, jsou také velice malé. Takže vy potřebujete mít nějakou velice citlivou součástku, která by byla schopná toto spolehlivě zaznamenat. Ale když použijete tu stejnou součástku, kterou máme na tu detekci těch miniaturních magnetických bitů, které máme na pevném disku, a tuto součástku zavrtáte do vozovky, tak ona je dostatečně citlivá na to, aby vám zaznamenala a bezpečně vám detekovala vozidla, která se pohybují nad tou součástkou. Takže můžete to mít schované pod tou vozovkou, je to něco jiného než kamery, které vždycky vidíte a můžou fungovat nebo nemusí fungovat, když sněží, prší a tak dále. Toto máte schované pod vozovkou a je to čistě magnetická záležitost, ale je dostatečně citlivá na to, abyste mohli mít chytré vozovky a třeba i chytré dálnice, které vám budou potom navigovat autonomní auta a budou vám je držet v pruhu sami o sobě. K tomu vám může pomoc ta Einsteinova relativistická fyzika. Tak. A teď, pokud ještě chcete vydržet pár minut se mnou, tak vám ukážu, kam se tato nová elektronika, která je založená na spinu elektronu, kam se posouvá v dnešní době od té spodní části toho počítače, od těch permanentních úložišť dat se posouvá do té vlastně výkonné části počítače a začíná nahrazovat to, co bylo až do dneška dominováno polovodiči. A proč vlastně je motivace, aby se tato technologie posouvala do těch vyšších pater? Jak jsem říkal, jedna motivace je ta, že polovodiče vlastně se vyčerpaly. My už nevíme, jak s těmi polovodiči dál, jak to zlepšovat. Ten fyzikální princip je daný od 50. let. Nic jiného jsme nedělali, že jsme ty součástky zmenšovali, ale dál už nemůžeme. A další důvod, proč by bylo možná dobré zkusit se podívat na nějaký jiný fyzikální princip, je, že všechny tyto polovodičové části počítače potřebují napájení. Zatímco, když si uložíte informaci na pevný disk, odpojíte ten pevný disk od napájení, tak tam zůstane ta informace uložená. Zatímco, když se bavíme o těch rychlých pamětech nebo o procesoru ve vašem počítači, všechno, co se tam děje, funguje jenom, když je ten počítač napájený. Jakmile odpojíte od zdroje napájení, od sítě, tak to, co jste si neuložili do nějakého permanentního úložiště, tak se vám ztratí během zlomku vteřiny. Veškerá informace je pryč. Ale když se dneska podíváte na to, že ta zařízení jsou všude, vy máte doma chytrou televizi, chytrý telefon, chytré auto a velice často ten počítač vlastně jenom čeká na to, až ho probudíte a chcete, aby pro vás něco udělal, ale klidně 90-80% času jenom čeká na to, až ho probudíte, je vlastně v takovém tom pohotovostním režimu, tak ty polovodičové části musí být pořád napájené, protože oni nemohou být jinak v tom pohotovostním režimu. Ale pokud bychom měli tyto části také magnetické, a magnetické, tam je ta výhoda, že oni si to zapamatují, tu informaci, i bez napájení, tak byste mohli mít vlastně součástky i v pohotovostním režimu, ale zároveň by vám nebrali žádnou energii. A to je dneska něco, co se opravdu žádá, protože ty zařízení jsou často napájené z baterek, musíte je dobíjet nebo vyměňovat baterky a pokud byste ušetřili energii, kterou to potřebuje, tak by to samozřejmě bylo pro všechny tyto mobilní aplikace a tak dále velkou výhodou. Takže ten směr, kterým se posouvá ta magnetická technologie založená na té Einsteinově fyzice, je teďka směr od toho permanentního ukládání těm rychlým částem počítače. Já vám ukážu jeden příklad, který už existuje a který je komerční součástka a to je vlastně ta první rychlá paměť, která komunikuje přímo
s procesorem vašeho počítače, ale je založená na magnetismu a proto v principu, když odpojíte počítač od napájení, tak ta informace se neztratí. Ono vlastně už to existovalo zase. Zase to není nic úplně nového pod sluncem. Už vlastně taková magnetická, ono se tomu říká operační paměť, to je ta paměť, která pracuje s procesorem, nebo je blízko u procesoru, tak založená na magnetismu a nikoli v polovodičích, to už existovalo v 50. letech, 60. letech a 70. letech a byly to dokonce tyto počítačové paměti, které sloužily v raketoplánech nebo které sloužily v prvních raketách a byly založené na magnetismu. A tady máte vlastně fotku takové paměti. Vidíte, že to není pevný disk, kde by se něco otáčelo, bylo to magnetické médium, ale je to skutečně svým způsobem integrovaný obvod, tak jak to známe z těch polovodičů, akorát, že je to takový makroskopický integrovaný obvod, je to spíš taková rybářská síť, tak ta paměť vypadala. A na té rybářské síti byly takto uložené vlastně magnetická jádra a do těch magnetických jader tady se zapisovaly ty nuly a jedničky. A proč to bylo populární hlavně v těch raketoplánech a v raketách bylo proto, že ta paměť byla extrémně spolehlivá, i když moc informace jste tam uložit nemohli. Tady vidíte, že moc bitů do takové rybářské sítě se nevejde, ale informace byla trvalá. Když náhodou vypadlo napájení, tak se ta informace nestratila, na rozdíl od těch polovodičových pamětí. Zároveň byly velice odolné proti radiačnímu záření a všem možným věcem, které taková raketa může potkat při cestě do vesmíru. Takže velice spolehlivé a permanentní paměti. Ovšem samozřejmě tento koncept, že skutečně to šijete jako rybářská síť, tak není koncept, který by potom mohl vést k pamětem, které mají takové obrovské kapacity, jako mají dneska polovodičové paměti, kde tam máte ne, já nevím, stovky takových bitů, ale máte jich tam miliardy třeba, jak to bývá v dnešních počítačových pamětech. Takže vy potřebujete něco, co bude na podobném principu, ale bude to zároveň integrovaný obvod. Takže bude to čip, ve kterém umístíte ne, jak říkám, stovky těch jednotek, těch bitů, ale spíše miliony nebo miliardy. Ale pokud něco takového bude existovat, tak najednou máte součástku, která je velice zajímavá pro všechny mobilní aplikace, protože je energeticky výhodná. Tak se pojďme podívat na ten poslední fyzikální princip. Je to úplně stejná součástka, je to ten úplně stejný transistor, který udělal vlastně ten průlom čtení informace z pevných disků. Akorát, že my ten pevný disk dáme pryč a vezmeme si tu stejnou součástku a ta nám už teďka bude reprezentovat vlastně jeden bit informace, sama součástka o sobě a my z této součástky potom uděláme integrovaný obvod a umístíme takových součástek miliony nebo miliardy na jeden integrovaný obvod. A kde budeme vlastně tu informaci ukládat, co bude to médium, už nebude ten pevný disk, ale bude ta spodní část té součástky, protože ta spodní část té součástky nám reprezentuje vlastně jedničku a nulu. Pokud nám ten severní pól směřuje jedním směrem, tak je to třeba nula a opačným směrem tak je to jednička. A my víme, že to umíme i elektricky přečíst, protože v této konfiguraci protéká velký elektrický proud, tak nám reprezentuje jedničku a v té druhé konfiguraci malý elektrický proud reprezentuje nám to nulu. To, co nám chybí tady, je, jakým způsobem to zapíšeme. Protože předtím nám pod tou součástkou právě procházel ten magnetický bit a ten magnetický bit nám přes magnetickou informaci tady přemagnetovával tu aktivní část té součástky a to byl ten zápis. Ale my tam teďka žádný pevný disk pod tím nemáme. Ta součástka musí fungovat sama o sobě, elektricky. Asi 10 let po tom původním objevu toho čtení se objevil nový zase experiment, nový fyzikální jev, který říkal, no ono to vlastně není vůbec složité. Jedinou věc, co musíte udělat, je zase pošlete tím vaším transistorem ten elektrický proud, tak jak jste to dělali předtím, ale pošlete ho silnější, větší, než co jste posílali předtím. To znamená, že budete posílat víc těch elektronů, které si nesou ten svůj vlastní magnet sebou a budete ho posílat z té jedné části té vaší součástky do té druhé. A když těch elektronů s těmi magnety pošlete dostatečné množství, tak oni tu spodní část přemagnetují. Vy vlastně přenesete tu informaci z té horní části do té spodní části
a způsobíte přemagnetování té součástky. Takže je to vlastně extrémně jednoduché. Slabé elektrické proudy vám slouží k tomu, abyste to přečetli, jestli jsou orientované stejným směrem nebo opačným směrem ty dvě části té součástky. A silnější elektrické proudy vám můžou způsobovat, že přepíšete tu aktivní část, to znamená tu spodní část, že vám severní pól ukazuje jedním směrem nebo opačným, takže zapisujete jedničku a nulu. Takže tímto způsobem vlastně vznikl fyzikální princip, zase založený na těch Einsteinových elektronech s těmi miniaturními magnety, jak můžete elektricky zapsat a zároveň elektricky přečíst informaci v takovém spintronickém bitu. A teď už se udělá jenom to, že se z těchto součástek udělá integrovaný obvod, umístíte ji do toho integrovaného obvodu miliony nebo miliardy a máte, řekněme, stejně kapacitní součástku, jako byly ty polovodičové. Ta součástka je extrémně rychlá, může fungovat na stejných frekvencích, jako jsou ty největší frekvence, které máte dneska k dispozici k počítačích. Ale v okamžiku, kdy vy vypnete elektrický proud, tak tu informaci poslední, kterou jste zapsali do té aktivní části toho magnetu, protože to magneta tam zůstane, takže je tam uložená v tom a ta součástka nemusí být napájená. Takže najednou tady máme vlastně technologii, která může doplnit nebo možná v budoucnu i nahradit ty polovodičové součástky a být mnohem efektivnější a mnohem energeticky méně náročná, než jsou ty polovodičové součástky. Takže já myslím, že ten svůj výklad tady přeruším. Samozřejmě ten výzkum spintroniky pokračuje dál, je tam mnoho ještě dalších směrů, ale spíš se zeptám, jestli máte teďka vy nějaký dotaz k tomuhle tomu. A co jsem zatím říkal, nebo vůbec, co vás zajímá, nebo... Tak, děkuju za pozornost v každém případě. Já se teda zeptám, jste ukazoval ten trend zahušťování polovičových struktur a to vedlo k tomu, že se začaly kapacity úložné. U toho magnetismu to bylo to též. Jaké jsou perspektivy této technologie? Jestli tam o mnoho dalších let je perspektiva, že se bude zahušťovat to klání informací a kde to končí? Jedna výhoda těch, řekněme, magnetických pamětí, alespoň když se bavíme o pevném disku, když se podíváme na pevný disk a srovnáme to, když ukládáme informaci na pevný disk a srovnáme to permanentně, protože vy můžete ukládat permanentně informaci i na polovodičové součástky, jsou to ty flešky známé, tak tam je jedna veliká výhoda, proč vlastně pevné disky a hlavně v těch velkých úložištích v cloudech, proč oni vítězí proti těm fleškám je, že pokud chcete realizovat na takové flešce nebo jakékoliv jiné, i té rychlé operační polovičové paměti, pokud chcete realizovat ten bit, tak musíte tam mít sadu transistorů. Vlastně. Vy tam musíte nějakým mikrostrukturním způsobem vlastně vyřezat do té součástky, do té struktury polovičové, do toho křemíku, musíte ty součástky fyzicky nějakým způsobem vytvarovat. A to je proces, který je náročný, hlavně finančně. A zároveň to také znamená, že ta součástka musí mít musí zaujímat nějaký minimální prostor, musí mít nějakou minimální velikost, aby se to vůbec dalo zrealizovat. Zatímco na tom pevném disku vlastně ten bit reprezentuje jenom část toho magnetického materiálu. Tam není nic, že by na tom pevném disku bylo něco vyřezáno, vyrobeno, že by tam byla nějaká struktura typu transistor. A z toho důvodu výroba takových pamětí je mnohem jednodušší. Vy vlastně v té polovičové paměti, ať už je to ta rychlá operační anebo ty flešky, tak ta výroba je drahá, protože musíte každý ten jeden bit vyrobit. Zatímco na tom pevném disku tam vám to vyrobila příroda. Tam jsou to prostě ty magnetické domény, které tam máte a ty se tam vyrábí automaticky v tom materiálu, nemusíte je tam fyzicky vyrábět. Takže to je jeden z těch důvodů, proč je to levné, ale zároveň i
ten požadavek na velikost té struktury, která reprezentuje jeden bit, není takový jako u těch polovodičových součástek. Ale samozřejmě je tam také nějaká fyzická hranice a fyzická hranice zase znamená, nemůžete jít do velikostí, které budou menší než atomy. To prostě v tom, ten magnetismus samozřejmě přestane fungovat. On přestane fungovat už dřív, to znamená, tam musí být minimálně desítky, stovky atomů nějakého materiálu, aby se ten materiál pořád ještě choval magneticky, a aby si udělal ten svůj severní a jižní pol a mohli jsme tam zapisovat tu informaci. Takže i tam samozřejmě je to omezení, že dál už to nejde. Ale proč ta technologie, hlavně ta technologie těch magnetických čipů, ne těch pevných disků, tam se samozřejmě také ještě ta technologie posouvá, ale těch čipů se může ještě posouvat, řekněme, řadu let dopředu je, protože zatím máme ty kapacity mnohem menší, než jak je to u těch polovodičů. Takže zatím ty součástky z různých technických důvodů, které jsou tady vyrobeny z těchto magnetických tranzistorů, jsou ještě relativně velké. Takže tady ještě máme relativní prostor na to, abychom to mohli zmenšovat. Ale ta myšlenka je taková, že pokud už my nemůžeme tu jednu součástku zmenšovat dál, tak my můžeme vlastně získat tím, že ta součástka bude dělat něco, co dřív dělali třeba dvě komponenty v tom počítači. Takže když jsme v tom dnešním počítači na permanentní úložiště máme pevný disk nebo flešku, to je jeden typ vlastně zařízení a na ty rychlé části máme potom jiný typ zařízení, operační paměti nebo procesor, tak v tom novém světě bychom mohli všechny tyto funkce vlastně integrovat do jednoho čipu. Měli bychom tam permanentní úložiště, rychlé paměti a zároveň i procesor, všechno by to bylo v jednom čipu. Takže to je také způsob, jak můžeme ještě dál zmenšovat ten finální produkt, ten počítač, že vlastně více funkcí zintegrujeme do toho jednoho čipu. No to je ještě druhou otázku, protože je letitý problém vkládání informací v trvanlivost a speciálně archivních informací, abych mohl informaci uložit a vrátit se k ní za 500 let a ona tam potom byla. Je tato technologie vhodná k tomu, nebo bylo to už nějak vyřešeno, to dlouhodobé ukládání? A to je zase další výhoda, proč třeba, když se bavíme o těch seriózních velkých cloudech, nebavíme se o našich praktických mobilech nebo fleškách, že si přihazujeme fotografie z foťáku a tak dále. Ale když se bavíme o opravdu seriózních zařízeních na velké ukládání dat, tak mají zase preferenci ty magnetické technologie a to je i díky spolehlivosti. Zatímco flešky mají omezený počet cyklů, my to samozřejmě tak moc nepociťujeme, protože třeba na tu jednu flešku, co používáme, zapisujeme relativně málo kdy, ale když to srovnáme s četností, kterou se zapisuje informace mezi procesorem a tou operační pamětí, když to vlastně běhá na rychlostech, které jsou gigaherci, a to znamená, že jedna ta operace trvá jednu nanosekundu, 10 na minus 9 vteřiny, je jedna operace, která probíhá mezi procesorem a tou operační pamětí. To znamená, že za jednu vteřinu tam projde miliarda operací mezi procesorem a touto pamětí, tak je ta frekvence vlastně toho zápisu o mnoho řádu větší než ta frekvence zápisu na to permanentní úložiště. A kdyby ten počet cyklů, který je povolený na fleškách, kdybychom to teďka chtěli posunout k tomu procesoru a dělat to s takovouto čestností, tak nám to nevydrží díl než minutu ta fleška a bude prostě bude nefunkční. My to na těch fleškách, oni postupně umírají, ale my to neregistrujeme, protože používáme s extrémně malou četností. A zatímco ty magnetické paměti tento problém životnosti nemají. Tam ta cyklovatelnost je v podstatě neomezená. A to ať v té realizaci těch pevných disků, ale i těch čipů magnetických, tak oni mají v podstatě neomezenou cyklovatelnost. Takže to je vlastně další výhoda, že jednak můžeme na ně velice často zapisovat. A druhá věc je, že i ta informace tam, nebo ty magnety jsou konstruovány tak, aby ta informace, vlastně ta technologická norma je taková, aby ta informace tam vydržela 10 let. Takže ta norma na pevném disku je 10 let, což znamená, že samozřejmě ta informace tam bezpečně vydrží o mnoho déle než těch 10 let.
Takže abyste si tu informaci udrželi, tak to znamená, že v takovémto médiu musíte minimálně jednou za 10 let si to přepsat zase na nějaké nové médium. Ale to už je realizovatelné na to, aby se ta informace dala udržet pro mnoho generací. A to jsou samozřejmě časy, které nebo délky, periody, které vám polovodičová technologie neumožňuje. Ta rychlá vůbec ne, protože tady se vám ta informace udrží zlomek vteřiny a je pryč v těch operačních pamětech. A flešky mají omezenou cyklovatelnost a také omezenou vlastně trvanlivost. Takže nic takového srovnatelné s pergamenem, který vydržel 2000 let, není. Takhle, jestli to myslíte, tak ještě dnes se dají přehrát záznamy, co jsem ukazoval, ty úplně první magnetické médium. To byly ty magnetické drátové rekordéry vlastně, tak na některých těch, ty záznamy, které jsou tady zaznamenané, to znamená, že bavíme se o konci 19. začátku 20. století, tak se dají ještě přehrát ty zvukové záznamy. Ale když se bavíme o průmyslovém standardu dnešních pevných disků nebo magnetických pamětí, tak ten standard je 10 let. Což samozřejmě znamená, vydrží to déle, ale spolehlivě by to mělo držet 10 let. Pak je potřeba to obnovit. Já se chtěl zeptat ještě na ten úplně první slide. Mm-hmm. Když někdo řekne, že čip se vyrábí 16 nanometrovou technologií, co to vlastně znamená? Je to nějaký název, nebo to něco opravdu znamená? A typicky to znamená, že to bude, řekněme, ta nejmenší struktura, která v tom čipu reprezentuje nějakou funkci, protože my si umíme představit, že ten transistor, tak jak to tady máme vlastně, ten makroskopický transistor, tak on má nějaký aktivní kanál, to je ten kanál, ve kterém protékají elektrony, ale pak tam máme to takzvané hradlo, to je to, které ovládá, jestli ty elektrony tam mohou nebo nemohou protékat. A to hradlo musí být odděleno nějakým izolátorem od toho aktivního kanálu. Takže můžeme se bavit například o délce toho aktivního kanálu nebo vzdálenosti hradla od toho aktivního kanálu. Ale většinou to znamená spíše délku toho kanálu, protože v dnešních transistorech, a to už řekněme nějaké desítky let, ta vzdálenost hradla od toho aktivního kanálu už jsou vlastně jenom jednotky nanometrů dlouho. Protože už relativně dlouho my umíme dělat něco, čemu se říká tenké vrstvy materiálu, že to nejsou, řekněme, objemové krystaly, ale ty materiály se připravují po jednotlivých atomových vrstvách, takže fyzici nebo technici, kteří rostou materiály, tak jsou schopní materiály dělat s atomovou přesností po jednotlivých vrstvách a i třeba střídat ten materiál. Takže tahle ta technologie se umí a proto se umí udělat izolátor, který je extrémně tenký. Takže z hlediska toho materiálu samotného to problém není. Je to pak spíš problém fyzikální, protože jakmile je ta tloušťka té vrstvy příliš malá, tak se začnou projevovat ty efekty kvantové fyziky, že elektron není kulička, která by narazila do té bariéry, ale je to vlna, která je schopná tou tenkou bariérou vlastně protunelovat do toho kanálu. Takže tato část toho transistoru už dnes je jednotky nanometrů jenom. Takže se spíše bavíme o té délce toho kanálu. Pak jsem se ještě chtěl na jednu věc. Vždycky jsem si myslel, že ten Moorův zákon znamená, že se množství těch transistorů na vlastně čipu zdvojnásobuje, nebo něco takového. A to ale vlastně se klidně může dít dál. To se ten transistor je větší. Teda ten čip je celkově větší, nebo je tam nějaké omezení, proč by to nemohlo fungovat? Tady je samozřejmě myšleno, kolik se vám vejde transistorů na nějakou jednotku plochy, na čtvereční palec, třeba typická velikost toho čipu, takže tak to je myšleno. A tam je ještě důležité u toho Moorova zákona, že se zdvojnásobuje počet transistorů vlastně na stejnou cenu. To bylo klíčové, že vlastně vy vlastně zdvojnásobíte výkon té součástky, ale přitom se nezmění cena. Ale to je další, to jsem jako nezmínil, ale to byl další problém, vlastně, že to Moorovo pravidlo z hlediska té ceny, tak to se narušilo už dříve.
Protože ono to skutečně je v podstatě technologický zázrak, že ten stejný transistor jsme jenom za několik desítek let byli schopni posunout od metrových nebo centimetrových velikostí až do těch dnešních nanometrových, což je 10 na minus 9 metrů, o 9 řádů vlastně se to zmenšilo. Ale zatím je fascinující inženýrství, že jsme schopni vůbec na takto malých škálách ten transistor funkční a spolehlivý udělat. Ale to samozřejmě znamená, že cena toho malého transistoru, jeho výroba je mnohem vyšší než cena těch velkých transistorů. Takže ten důvod ze začátku, proč bylo možné tu cenu udržet stejnou, byla, světe div se, tak, že na začátku se ta cena nastavila tak, že byla přemrštěna. Že ty polovodičové společnosti na začátku si takovým způsobem vydělali peníze a stalo se z nich takový mocný průmysl, protože to bylo extrémně rentabilní. A proto oni mohli relativně dlouhou dobu, několik vlastně desetiletí, zavádět každých 5 let novou technologii, která umožňovala menší transistory, samozřejmě s obrovskými náklady. A přitom udržet tu cenu, protože měli ten buffer, měli to, že na začátku to opravdu nasadili hodně vysoko tu cenu, takže mohli se blížit. Ale pak někde kolem toho roku 2010 se dostali do té fáze, že když měli pokročit k tomu dalšímu módu, tak potřebovali zavést novou technologii výroby, extrémně nákladnou, ty náklady se pak exponenciálně zvyšovaly s každým dalším, ale už neměli ten polštář. A už nebylo možné to udržet při té ceně. Takže tam už pak rozhodovalo to, jestli se nám to vůbec vyplatí udělat vlastně polovičně veliký transistor, když by to vyžadovalo obrovské náklady a zároveň i zvýšení ceny té součástky. To jsem se chtěl teda zeptat. To je vlastně doplňující otázka. Co je vlastně motivací zmenšovat ty čipy? Já vím, že to je trošku mimo to spintelniku, ale... To nevadí, on to spolu souvisí. Čip samotný se nemusí zmenšovat, ale co se zmenšuje, je velikost té jedné součástky, která reprezentuje jeden bit, a to znamená, že do toho jednoho čipu vy nejste schopni získat kilobit, nebudete mít kilobitovou paměť, ale budete mít megabitovou nebo dokonce gigabitovou paměť. A to znamená, že najednou to, co obstaral sálový počítač, tak vám obstará mobilní telefon. Tak, no, spotřeba jde také nahoru. Svým způsobem. A to souvisí například s tím, že to je samozřejmě další problém, že ono se nejenom, abyste vlastně zvětšili výkon toho počítače, tak nejenom, že tam do něj dostanete fyzicky víc těch jednotek, těch bitů, a to znamená, že pak už se vám tam nevejde jenom jeden hrubý obrázek, ale vejde se vám tam celý film na ten mobil, takže máte větší kapacitu. Ale zároveň, abyste si byli možný ten film přehrát v reálném čase nebo nějakou náročnou počítačovou hru se složitou grafikou, tak potřebujete mít velmi, velmi výkonný ten počítač, to znamená velmi rychlý, musí běžet na vysokých frekvencích. A to byl další problém, že se zvyšovala ta kapacita, ale zároveň i rychlost. Ty elektrony tam lítaly čím dál tím rychleji. A tady byl problém, že ty součástky začaly moc hřát. A vlastně někde okolo roku 2010 se ten nárůst té rychlosti, to jsme si mohli všimnout, že počítače fungovaly na 0,5 GHz, pak na gigahertzu, pak na 2 GHz, a pak se to zastavilo. Ale to se nezastavilo, protože fyzikálně by to nebylo možné zase zdvojnásobit tu rychlost. Ale už ten tepelný výkon byl tak velký, že nejenom, že by vám to propálilo kapsu, ale začalo to ohrožovat funkci toho vlastního polovodiče. Takže bylo potřeba to zastavit, protože už ty součástky nebylo možné uchladit. Takže zase, pokud by tady byl nějaký princip, který by nepotřeboval tak velké proudy na to, aby to fungovalo, a byl by nějaký jiný princip záznamu třeba do toho magnetické části a ne té elektrické části toho elektronu, tak to může ušetřit energii. Já jsem se ptal po ty nový součástky, jak to je s napětím, který potřebujeme. Pro klasický transistory jsou třeba jednotky voltů, pro ten zápis a přepis potřebujeme kolik voltů? Musí to být to samé z definice, protože ty součástky samozřejmě by nefungovaly sami o sobě v nějakém svém světě. Oni fungují pořád v tom polovodičovém světě. Takže já, když sestavím vlastně integrovaný obvod, který bude
kde ten jeden bit nebude reprezentovat transistor nebo nějaká soustava transistorů, ale bude to Tak bude to reprezentovat tato součástka, vlastně magnetická součástka, která není polovodičová, ale já s ní chci pořád udělat integrovaný obvod. A v tom integrovaném obvodu já musím mít pořád možnost, abych ty součástky, jednotlivé ty byty nějakým způsobem adresoval, to znamená, abych k ním pouštěl ten elektrický proud nebo nepouštěl a pouštěl čtecí nebo zapisovací a k tomu musím mít ovládací transistory také v té součástce. Takže oni ty součástky fungují vlastně hybridně, že jsou na nějaké základní polovodičové matrici, ale ty polovodiče tam vlastně vykonávají jenom takovou podpůrnou roli v tom, ale ne tu vlastně tu, už tu roli reprezentace těch bitů. Ale protože jsou tam ty polovodičové součástky a protože to je zase integrovaný obvod, který chcete dát do stejného tištěného spoje, jako jste měli ty původní celopolovodičové součástky, tak to prostě musí fungovat na stejných napětích jako ty celopolovodičové, abych tak řekl. Takže v tomhletom není žádný podstatný rozdíl. Kde je opravdu podstatný rozdíl, ten největší je, že jsou permanentní, že to je vlastně jako fleška nebo jako pevný disk, ale zároveň je to extrémně rychlý, cyklovatelný a tak dále. Takže tam je stejná rychlost čtení a zápisu je stejná. Rychlost čtení a zápisu, tohleto je, řekněme, první generace, která je plně komerční a teď je, řekněme, v takovém semikomerčním testovacím provozu generace, která je 10x rychlejší, která je na nanosekundách, to znamená, už se bavíme opravdu o gigahercích a ta je stejně rychlá jako ty nejrychlejší polovodičové paměti. A zatímco u polovodičů to zhruba někde na tom gigahercu nebo na těch nanosekundách to končí, tak tady, ale už ne komerční, ale experimentální součástky, už je ukázáno, že fungují dokonce ještě o 3 řády rychleji, což je zase vlastnost toho, že se bavíme o magnetismu a ne o přenosu elektrického náboje jenom. Takže oni mohou fungovat i na pikosekundách, takže vlastně na terahercích. Ale to se nebavíme o komerčních součástkách, ale to se bavíme o fyzikálních limitech takové technologie. Je napsáno, že komerční to řešení v tomhle případě je 2016. Kde je vlastně dneska lídr na trhu těch technologií? Jmenuje se ta firma, která je hlavní, která vyrábí tyhle ty magnetické operační paměti, se jmenuje firma Everspin, nebo ono je totiž komplikované u těch firm. Ono to vlastně všechny ty velké polovodičové firmy mají program, který vyrábí nebo vyvíjí tyto součástky, akorát, že to je pod jiným názvem. Částečně to může být z komerčních důvodů, že když je, dokud je to riskantní technologie, tak si třeba nechtějí nějakým způsobem kazit svoje jméno, anebo často to bývá proto, že to je konzorcium, že to už je tak drahé tyto nové technologie uvést na trh, že se vlastně musí spojit více gigantů dohromady, že se spojí IBM se Samsungem a udělají si nějakou vlastně dceřinou společnost. To je to tak, že všichni velký hráči, to znamená Samsung, IBM, tyhle ty technologie vyvíjejí a komercializují. Takže není to nějaký, nemůžeme si tady představit, že by to dělali nějaký startupy, nebo že by to bylo jako nějaké malé firmy. Tohle to je na bázi. Jo. Tak já si myslím, že nejdál v těch vysokokapacitních je teďka Samsung, ale to tak je obecně jako v leccčems v těch nových věcech. Ale Intel je v tom samozřejmě taky namočený, IBM. Zajímavá ještě jedna věc. Já pamatuju ty kvalitové paměti v sálových počítačích, které byly vlastně kubický, že? Tam 64 kilobit paměť byla kostka, která stála 3/4 milionu. Je možné něco dělat v těchto strukturách s tou vrství jakoby do trojrozměrného prostoru? V principu tomu nic nebrání, ale v každém případě ty dnešní komerční součástky jsou plošný. Jsou to plošný spoje, ale v principu tomu nic nebrání. Je to otázka potom zase ceny takové technologie, jak se to vyplatí vzhledem k tomu zvýšení kapacity.
Ale řekl bych, že tohle je vlastně princip těch integrovaných obvodů, které jsou v principu jsou to plošní. To je ten způsob, jak se to vlastně vyrábí tou litografií, tou elektronovou nebo optickou litografií, tak v principu je to designovaný na plošnou výrobu těch součástek spíše než na třírozměrnou. A to se taky vyrábí litograficky? Samozřejmě, to je. A to je to zajímavé na tom, to je proč vlastně... Protože vždycky, když přijdete s něčím, co je opravdu úplně nová technologie, založená úplně na nových fyzikálních principech nebo materiálech a má to konkurovat něčemu tak zavedenému, jako jsou polovodičové technologie, tak pokud by to mělo mít jako svět sám o sobě, tak je to extrémně obtížné, aby se to prosadilo a úplně nemožné, aby se to prosadilo v nějaké krátké době. Takže to, proč tyto součástky existují, mají úspěch a komerčně, a jsou životaschopné, je proto, že jsou plně kompatibilní s tou polovodičovou technologií, ale oni jsou velice zajímavým způsobem kompatibilní. Oni jsou vlastně kompatibilní tak, že se dají vyrábět v té poslední fázi výroby integrovaných obvodů, kdy vlastně máte všude už ty transistory, v tom čipu máte hotové a děláte tu poslední vrstvu té metalizace. To znamená, vy děláte ty metalické elektrické kontakty k těm jednotlivým transistorům. Tak tyhle ty magnetické části jsou vlastně metalické. Jsou to magnetické kovy, řekněme na bázi kobaltu nebo železa. A vy je můžete vlastně integrovat do toho čipu v okamžiku, kdy děláte tu metalizaci. Jenomže tu metalizaci uděláte trošku komplikovanější, že tady místo toho, aby tam byly jenom ty měděné drátky, které tam máte, tak tam ještě k tomu napaříte nějaký kobaltový nebo železný drátek k tomu. Ale je to způsobem, který je úplně stejný, jako když se metalizuje. Takže to nenarušuje tu strukturu těch polovodičových součástek pod tím. Takže ta výhoda té spintronické technologie je, že ona je v principu zcela kompatibilní s těmi už zavedenými, existujícími a odzkoušenými procesy výroby těch integrovaných obvodů založených na polovodičích. A vlastně oni se tam instalují v té poslední fázi výroby toho integrovaného obvodu. A to má také obrovskou výhodu, že oni jsou vlastně součástí, třeba když máme procesor, tak je můžete udělat součástí toho procesoru. Na rozdíl od dnešních operačních pamětí polovodičových, které jsou vlastně jako zvláštní čip, který máte na desce a propojený dráty tedy, tak tyto operační paměti můžete mít přímo na procesoru integrované, čím se zase šetří energie, čas a tak dále. Takže a to je další způsob, jak můžeme vlastně zmenšovat ten výsledný produkt, ten výsledný počítač, že můžeme to vlastně dělat na jeden integrovaný obvod, můžeme ty funkce dávat. A je to jenom proto, že díky shodě okolností a přátelskosti těch materiálů, tak se to dalo udělat tak, aby to bylo plně kompatibilní s tou technologií polovodičovou. Ale to bylo, proč to trvalo přeci jenom 10-20 let, přestože ten fyzikální princip byl známý, tak bylo potřeba to udělat tak, aby to bylo plně kompatibilní s těmi existujícími procesy v polovodičovém průmyslu. Já si ještě dovolím jednu, jaká je úloha, když se říká, jaká to je mašinerie, obrovský náklad na tomu základu konzorcia, jaká je role vašeho pracoviště v téhle struktuře? Podobná jako role obecně primárně akademických pracovišť. Je to změna od toho původního polovodičového světa, protože transistor byl fyzikální objev, za který byla Nobelova cena, ale ten objev byl v Bellových laboratořích, což byly laboratoře firmy, telekomunikační firmy ve Spojených státech a ona si dělala svůj vlastní vývoj. A to byla skutečně doba, kdy firmy, technologické firmy měly absolutně špičkový základní výzkum nebo výzkum, který, řekněme, byl orientovaný k nějakým aplikacím, ale byl to pořád výzkum základních nových fyzikálních principů, tak jako polovodiče v té době byly. To si nikdo nepředstavoval v té době, když to zkoumali v Bellových laboratořích, že z toho za 5 let bude nějaká komerční součástka. To byla doba vakuových elektronek a polovodiče byl nový výstřelek, ale primárně vědy v té době. Ale ty Bellovy laboratoře si to v té době mohli dovolit, protože oni měli monopol na telekomunikační služby ve Spojených státech. Takže byla to obrovsky silná
a bohatá společnost a mohla si financovat svůj vlastní Blue Sky výzkum. A samozřejmě kromě tranzistorů tam bylo spoustu věcí, o kterých dneska nevíme, že by to mělo nějakou praktickou aplikaci. Prostě byla to opravdu velká mašinérie základního výzkumu, která tam byla. A mimochodem to zajímavé bylo, že Bellovy laboratoře potom postoupili všechny ty patenty, které na tohle to měly, vlastně je otevřeli a proto se mohla udělat ta cestovní mapa a proto se všichni na to mohli nahrnout na a vzniknout ta velká vlna toho vývoje a využití. Výměnou za to, že jim vláda garantovala ten monopol na ty telekomunikační služby na x dekád dopředu. A díky tomu oni si mohli udržet i ten silný výzkum a tak dále. Takže tohle to tam pořád bylo. Zatímco v okamžiku, kdy přišel internet a přišla konkurence v telekomunikačních službách, že to už nejsou jenom ty dráty, co to AT&T a ty Bellovy a ta Bellova společnost měla natahaná po Americe a proto měla ten monopol a najednou se mohla telefonovat přes internet a objevily se úplně nové společnosti, které nabízely vlastně telekomunikační služby. Skončili jim ten monopol, skončilo jim to bohatství a oni v podstatě někdy na přelomu tisíciletí ty laboratoře téměř kompletně rozpustili. Podobně se to stalo v IBM, že laboratoře se rozpustily. Takže v tom okamžiku té poslední dekády minulého století a přelom na století znamená, že pokud se dělá opravdu nějaký základní výzkum, který by mohl od základu změnit mikroelektroniku, tak už je to primárně v akademických institucích a ne v těch laboratořích firemních. Oni samozřejmě, když se něco objeví a je to slibný a je to dostatečně už blízko k té komercializaci, tak to převezmou a dovyvinou to do nějaké součástky. Ale třeba tady ten objev toho spinového tranzistoru, řekněme, tak to bylo v akademických pracovištích, zároveň ve Francii a v Německu. Nebylo to ve firmě objeveno. A takže podobně fungujeme my. My jsme před nějakými 10-14 lety přišli vlastně s novým principem, fyzikálním principem zápisu do takovéhoto čipu, že jsme přišli na to, že je možné ještě s hlubším pochopením relativistické Einsteinovy fyziky udělat ten čip nebo zápis v tom čipu bez toho, že bychom měli ten referenční magnet, ze kterého se posílají ty elektrony, ale že vlastně ten magnet, do kterého zapisujeme, tak je možné ten magnet zapsat sám sebe, jenom tím, že tím projde elektrický proud. Bylo potřeba k tomu vymyslet novou fyziku a nějakým způsobem ty součástky upravit, ale oni jsou pořád plně kompatibilní s tou polovodičovou technologií. A tento princip právě umožňuje mnohem rychlejší a efektivnější zápis, součástky mohou být menší a je to v současné době ve vývoji zase ve všech těch hlavních polovodičových firmách. Ale bylo k tomu potřeba udělat nějaký základní fyzikální objev nového principu, abychom mohli dělat ten zápis a pomocí těch elektronových spinů ještě jednodušší než této komplikovanější součástce. Takže to byl třeba jeden z těch našich příspěvků, kterým jsme se uvedli do toho oboru. A teď, co jsme udělali jako poslední, bylo, že jsme ukázali právě zase dalším přechodem na jiné typy materiálu, že jsme schopni ještě od té nanosekundy přejít k zápisu, který je ještě tisíckrát rychlejší. A to zase potřebuje úplně novou fyziku, nový typ materiálu, něco, co firmy vůbec neuvažovaly, že by něco takového se dalo někdy využít. Tak my jsme zase přišli s tím, že ukážeme, že to je fyzikálně možné a uděláme nějaký prototyp, ne komerční součástky, ale součástky, kterou si můžete připojit případně na počítač a můžeme to ověřit, že to skutečně funguje. Takže dál jsme postoupili v té rychlosti toho zápisu o ještě tisíckrát rychleji. A další věc, že jsme ukázali, že ty součástky mohou fungovat nejenom jako digitální součástky, zapisovat nulu a jedničku, ale mohou fungovat jako analogové součástky, podobně jako fungují naše neurony nebo synapse v mozku. Takže by to, a to je, to se bavíme o skutečně hudbě budoucnosti, že bychom mohli mít na základě těch spinů elektronů konstruovat vlastně umělý mozek. Takže počítač, který není digitální, ale počítač, který má podobný způsoby zpracování informace a pamatování, jako máme, jak fungují neurony nebo synapse. Ale to už nejsou digitální součástky, ale jsou to součástky, které se chovají analogově podobně, jako se chová analogově náš mozek. Takže tak třeba my do toho přispíváme. Mě překvapilo, že jste říkal, že
jste teoretický pracoviště, ale jste teda schopný... My jsme experimentální pracoviště taky, ale akademický. Schopný realizovat i prototyp? A my jsme schopní to dovést do toho stavu, že vymyslíme, nebo že si experimentálně v naší laboratoři, která má zařízení velká, jako jsou dvě tyhle ty místnosti, kde máme první zařízení, ve kterém jsme schopni právě si narůst ty tenké vrstvy, a to znamená po jednotlivých atomových vrstvách, nového typu materiálu, o kterém z nějakého teoretického důvodu si myslíme, že může fungovat třeba tisíckrát rychleji než známé magnetické materiály. Takže to máme jednu takovou velikou laboratoř, kde si to připravíme, na zařízení, které se může používat i v komerčním a používá se i v komerčním světě a zase v jiných škálách. My to máme jako experimentální. Pak máme vedle, máme ty takzvané čisté prostory, to jsou takové, ty, když vidíte Intel, jak tam chodí ty zabalený v těch, tak my máme taky svoje malé, ne tak velké jako Intel, naše malé experimentální čisté prostory, ale tam jsme schopni udělat tu součástku stejně malých rozměrů, jako se to dělá v Intelu, to znamená až do těch jednotek nebo desítek nanometrů. Takže jsme schopni vzít ten nový materiál, udělat si tu součástku, miliardy nebo miliony, ale jednotky takových nových bytů, a ty jsme schopni si, si vytvořit, pak si uděláme tištěný obvod, to zase není taková velká práce, který má prostě jenom mikrokontroler, který nám umožňuje přes USBčko takovou věc testovat třeba na počítači a můžeme to pak předvádět na konferencích nebo ukazovat, že je to princip, který by mohl fungovat kompatibilně s existující elektronikou. Takže jsme schopni to, řekněme, od toho prvního teoretického nápadu dotáhnout až do takovéto formy, ale ne pak dál, už do toho, abychom jich tam měli miliony a miliardy, protože to už pak vyžaduje úplně jiný zase, úplně jiné přístupy. A k tomu, když chcete tu součástku, takže na takové součástce jsme schopni ukázat, že to funguje s obyčejnými počítači, ale nejste schopni ukázat, že můžete zapisovat jednou pikosekundu, protože žádný počítač vám nevygeneruje elektrický puls, který má jednu pikosekundu. Takže co k tomu ještě potřebujeme, že máme přidružené optické laboratoře, kde pomocí laserů jsme schopni indukovat elektrické pulzy v té součástce, které mají délku jenom jednu pikosekundu, a ukážeme experimentálně, že tam tu informaci jsme schopni stále zapsat. Ale to samozřejmě otvírá pak spoustu dalších otázek, jak by v praxi jsme potom mohli a tak dále a tak dále. Ale naší úlohou není... Měli bychom trošku navazovat kontakty s praxí. My samozřejmě jsme v kontaktu s firmami a tak dále, ale naší primární úlohou je spíš otvírat ty okna do budoucnosti, ty možnosti, které ty nové fyzikální principy dávají. Takže někdy to dovedeme až do tohoto stavu a někdy skončíme jenom v té laboratoři a ukážeme, že to v principu jde. Ale jak by se to pak kompaktně realizovalo v nějakém skutečně praktické součástce, už je jiná otázka.